Ahoj, tady Packa, já vás vítám u dnešního videjka ze Star Stable. Na úvod bych se chtěla omluvit za to, jak s ním. Není mi dobře, v neděli po Danielčiným vystoupení jsem zjistila, že mám koronu, takže s ním tak, jak s ním, omlouvám se, je to hrozný. Ještě bych se chtěla omluvit za to, že nevyšly minulý aktulky, jak už jsem psala vlastně v příspěvku, tak bych je nestihla. Nebo chtěla jsem teda se snažit aspoň stihnout večer, ale Danielka tím, že měla poslední balet před vystoupením, tak měla tu hodinu protáhlou, přišla jsem pozdě, takže už jsem neměla možnost to natočit a další čas jsem měla až v sobotu. Takže jsem se na to natáčení vyprdla, protože bych do soboty přicházela o tokeny. No, nebudu to zdržovat, protože dnešek mi není úplně nejlíp, i když teda já celý dny stejně sedím u počítače a hraju Huntera, ale nechci se zbytečně vymluvit jakože hlasivky, protože a tím, že mám astma a ještě k tomu se potom přidá nějaká respirační nemoc, tak se mi špatně a těžce dýchá a ty plíce trošku bolí, takže si je chci trošku šetřit. Nicméně, pod minulým videjkem byla vlastně barvičková výzva, tmavě zelená s růžovou. Tady z těch barvách, těch zimních, vánočních, to moc nejde vidět, ano. Nic moc se nezměnilo, mohli jste si všimnout, zase motorovka v ruce, nové koníky přivítáme s motorovkou, mají se na co těšit. Tak, pod minulým videjkem byla teda tmavě zelená s růžovou a k tomu prasátko. Já jsem ten outfit měla připravený na minulý týden, takže jsem ho připravila minulé úterý. Nevím, jestli se od té doby něco změnilo, nějaké ty hlasy, protože už jsem to měla nachystaný a tím, že mi není úplně nejlíp, tak jsem neměla chuť se tady nějak s outfitem matlat. Takže mám ten, který jsem měla připravený na minulé aktulky, takže takhle vypadá, můžete napsat do komentáře, jak se vám líbí. Já teda nejsem úplně růžovou, což víte už asi, co mě sledujete další dobu. Ale tady ten srdík se mi docela líbí, vůbec nevím, zase by mě nenapadlo kombinovat tady ty dvě barvičky, ale jako docela pěkný to je, nebudu to zdržovat. A jako první tady máme nové magické koníky. Magické koníky si budeme kupovat až ve vánoční nakupovačce, kterou vůbec netuším, kdy natočím, chtěla bych ji udělat asi před Vánocema, ale nevím kdy se k tomu dostanu, protože tím, že teďkon jsem nachcípaná a mám zrovna koronu, tak úplně jako nechci pít cukroví, který jsem tenhle ten týden dělat měla, protože bych nerada nějaký bacil flusla do těch cukroví, aby to chytli ostatní. Takže cukroví se odkládá a vzhledem na to, že mám do Vánoc dva týdny a potřebuji dělat ještě cukroví a ještě potřebuji uklidit, tak jako vůbec nevím, kdy se k tomu dostanu. Takže je dost možný, že nakupovačka bude až po Vánocích. Jaj, aha, tak já jsem čekala, že budou tady v tom přístřešku a oni jsou tady a tady už je lidi i mají a já musím říct, že jsou fakt příšerný. Nebo teda tady ten perníček je příšerný, na mě je strašně přeplácaný. Vy, co jste na Instagramu, tak určitě na ně znáte můj názor, protože jsme to tam trošku debatovali a no, já nevím, kdyby byl jenom hnědej s tou bílou polevou, nebyl takhle jako přeslazený těma růžovejma, modrejma a zelenýma detailama, tak by možná nemusela být tak špatný. Ale vzhledem na to, že na tomhle účtě sbírám všechny magické koníky, tak nemám moc na výběr a budu si ho muset koupit. Mě by to totiž strašně štvalo, kdyby mi chyběl nějaký, takže pojďme si je prohlídnout, jak vypadají aspoň v reálné verzi. Takže perníček stojí 950 starcoinů a v jeho reálné verzi vypadá takhle, což jako není ošklivý koník, je pěkný. Akorát na Lipicána, je to Lipicán, že jo, mám pocit, že to je Lipicán, ukaž mi speciál, jestli se nepletu. Jo, je to Lipicán. Na Lipicána mi tady ta barvička nějak moc úplně nesedí, ale je hezká, takže už jenom kvůli té nemagické barvičce z něj budu mít aspoň trošku radost. No, pak tady máme tohohle fešáka. To je šireček a u něj se mi strašně líbí ty rampouchy. Ten je takovej fakt hezoučkej, ten se mně líbí, je to takovej Elza koník, takže jo. Ten je pěkný, je to takovej, jak tady vypadá, kdyby měl vánoční kouličky, takovej hezký, ozdobnej,
A takhle vypadá v reálné verzi, stojí teda 900 starcoinů a určitě si ho koupíme taky potom na tu nakupovačku, protože samozřejmě nesmí chybět. Ke koníkům ale jako vždycky patří nějaký mazlíček, takže se podíváme. Máme tady takovýhohle trpaslíka perničkovýho a máme tady tučňáčka. Petici stojí 350 starcoinů, takže zase docela drahá prča. No ale dneska nepřišli jenom koníci, máme tady ještě nějaké další dva questíky, které budeme moct dělat po celou dobu eventu. Tak tady u Pikla máme focení. Každý den by nám měl dát vlastně quest, abychom vyfotili fotku. Úplně nevím, jak to bude vypadat, jestli bude nějaké konkrétní místo, kam zajdeme, klikneme takhle na ty třpytky. Aha. Jo, já jsem čekala, že to bude, no to bych čekala asi moc. Já jsem teďkon hrála Huntra, tam ty focení fungují úplně jinak a čekala jsem zase, kdo ví, jaký zázrak. Tak v tom případě se přesuneme teďkon tady zase k tomuhle. Jo, a tady nám budou teda řádit perníčkový skřídci, takže tam, jej, zajedeme. Asi ho chytíme, předpokládám, co jiného bychom s ním dělali. Jo, aha, on nás následuje. A kam ho mám? Jo, počkej, on jich je tu víc. Aha. Aha, ok, tak v tom a já vůbec nevím, kolik jich má být teďkon, ale... Ještě furt nemáme zelený výkřičník, takže ještě tady asi pravděpodobně nějaký bude... nějaký bude hopsat, ale já jsem... Slepý důchodce a nevidím. A tu je. Pojď sem. Doufám, že jsou jenom tři, protože kdybych tu měla chytat víc jich. Už bych měla začít pomalu dělat jinak ty eventy, protože já jsem to od středy zapla jenom ve čtvrtek. Tam jsem se ve čtvrtek při něčem strašně naštvala. Už nevím ani, co to bylo. A myslím si, že Vánice to byly. A... Potom už jsem to nezapla. Zapla jsem to Danielce, myslím, že v pátek tam si koupila koníka. Je, tu je nějaký sraz. A jo, počkat. Já jsem to přejela, nevím, kam jsem chtěla jet. No, tady to dáme. Tak. A co? A co jako, co teď? Já vůbec nevím, co máme dělat. Počkej, aby jsem si to mohla možná přečíst. Pochytej, ano, ano, uprchlé, ty, ne, no a co jako, já všech jsem je pochytala, co s nima mám jakoby dělat? Jo, počkat, mě chybí ten jeden však, já jsem ale na něj klikala, kam mi ten zmetek zmizel? Já jsem měla za to, že jsem na něj klikala, ty šmejde mrňavej, perníčkovej, tě se žeru, tyjo, neštvi. No jasně, že jsem ho nechytla, on se tu promenáduje dál. Ty padouchu, jestli mám jakoby zavíst už nahoru, já nevím, kolik jich má být. Nevím, jestli když, pojďme zkusit odevzdat. Dělá, ty si prdel, von ten jeden, aha. Takže on za mnou předtím možná pravděpodobně šel a tím, že jsem se rozjela rychle. To je zmetek neposednej, pojď sem ty šmejde jeden, přestaň mě vytáčet. Půjdeš hezky na začátek. Neštvi. OK, zkusme je doprovodit nahoru k tomu skřídkovi. Nepočkat vlastně ono tam k tomu posedu, nebo co to tam bylo, k tomu přístřežku. To tam svítilo. Já se bojím, že... ach jo. No to bude zase akce. Jinak omlouvám se těm, co přišli na Discord ohledně toho příspěvku jak na Vánoce a ještě to není dopsaný, jo, jak jsem říkala, pak mě vytočila ta hra a nestihla jsem ještě dělat všechny ty aktivity tak, abych zjistila, jak to letos funguje, protože můžou být nějaký změny, že jo, protože i o Halloweenu nastávají v aktivitách změny, takže, už jsou tady šmejdi jedni, dobře, tak jo, takže já už to tento týden se píšu, protože už jsem zjistila, jak fungují letos ty záře, teďkon tam ještě připíšu ty trpaslíky. Tak, to by bylo asi všechno. Tento týden teda přišly kromě koníků ještě dva nové questíky, ze kterých se stanou daily, to focení
a skřídci. Příští týden by měli přijít další dva noví koníci, takže pokud se mi to podaří, tak se na to zase společně podíváme. Co se týče jurvických koníků, tak videjka budou, ale asi spíš až po Vánocích, až všechen ten schon upadne, protože teďkon vlastně v tom chaosu mám chuť si sednout většinou k něčemu, u čeho se fakt odreaguju. A to sesko aktuálně není, protože to, kolik chyb přinesly Vánoce, tak mě akorát demotivuje zase a jak říkám, zapla jsem to od minulý středy vlastně jenom ve čtvrtek a chtěla jsem to zapnout v pondělí a zase jsem se akorát naštvala, protože mě hra vyhodila, protože byl nějaký update. Předpokládám, že to měl být opravný update, protože update klasický bývá pouze ve středu. A pokud to teda nějak jako neoznámí jinak, jo, jako jednou byly ty postavičky v úterý. Ale čekala jsem, že aspoň opraví nějaký věci a neopravili. Nicméně já se s váma dneska loučím, moc krát děkuji za zhlédnutí, doufám, že se vám videjko líbilo. A pokud chcete zavítat na Discord, tak v popisku videa najdete odkaz na Discord. Já tam už tento týden, pokusím se to sepsat asi už hned teď, protože když to neudělám hned teď po vydání videa, tak to udělám zase až za týden. Takže se to pokusím udělat okamžitě, co videjko zveřejním. Sepíšu tam vlastně ten zbytek, o kterým vím, doufám, že na nic nezapomenu. Kdybyste náhodou něco postradali v tom infu, tak mi to napište asi do chatu, klidně mě označte a já to tam dopíšu, nějak to tam doplním ty informace. Každopádně, kdybyste to hledali po příchodu na Discord, tak v kategorii info je kanál Eventy a tam, když si rozkliknete, tak tam je přímo vlákno na Vánoce. Já se s váma dneska loučím, pokud se chcete zapojit do další outfitový výzvy, tak pod videem připnu komentář, pod který můžete psát každý prosím jednu barvičku a každý prosím jedno zvířátko zvlášť do komentáře od barvičky. Pokud už tam bude zvířátko nebo barvička, kterou byste chtěli napsat, tak jí dejte like a to, co bude mít nejvíc lajků, tak v příštím videjku zase z toho něco vytvořím. Já moc krát děkuji za zhlédnutí, pokud se vám videjko líbilo, budu ráda, když mi dáte vidět lajkem, komentářem a pokud ještě nemáte odběr a líbí se vám má videjka, tak budu ráda, když mě podpoříte odběrem. Mějte se krásně, ahoj. Oh, výborně, rozloučila jsem se s váma se Sanem. No, tak to měl být hezký rozloučení, ale tady jsme na Star Stable, tady to nepůjde. Mějte se hezky, čus.